čem jsem jedinečná? Asi v tom, jaká jsem. Každý je jedinečný. Úplně bych to nenazvala, že jsem jedinečná. Já jsem prostě já. Ve všem. Od palců na nohu až po vlasy. Can be quite funny and I like to network. Že dokážu být empatická. Optimistická. Já jsem jedinečný v tom, že jsem mladý, nabitý a miluji své práce. Zápal pro věc. Dokážu být asi sám sebou. Takže jsem transžena a procházím si tranzicí vlastně ve Škodovců. A jsem důsledná hodně teda. Řekl bych, že jsem jedinečný. Hodně kreativní člověk. Hodně zapálený pro věc. Zajímají mě nové věci, hledám příležitosti. Mě jde docela komunikace. Jiná mentalita pomůže, jako když řešíme nějaký problémy. Ve Škoda Auto se mi moc líbí rozmanitost věcí. Rozvíjení se. Fajn kolegové. Týmu co nejlepší atmosféru. Tahnu za jeden pro vás. V naší rodině zástupce už třetí generace, která pracuje ve Škodovce. Zajímavá práce, zajímaví lidi. Ubičou Škoda Auto a to je moje nejoblíbená značka. Je to tým, kde se člověk může projevit takový, jaký je. Vždycky najít nějakou společnou řeč. V mém případě konkrétně kolektiv. Navzájem se doplňujeme. Jsem tam ráda, mám dobré kolegy. Každý den něco nového. Každý den je plný překvapení. Ta možnost toho kariérního posunu. Enormní rozmanitost toho, co vlastně ve Škodovce člověk zažije. A long time dream, I started working in Škoda India. Mezinárodní kolektiv. Pro mě je to splněný sen. Ty obrovské možnosti. Pak je to taky produkt. Different and exciting and something new to learn every day. Baví mě ta rozmanitost. To jeden den řešíme volanty, potom řešíme sedačky. Skvělou atmosféru, jo. Řidič jsem dobrý, bych řekl. Považuji se za schopnou řidičku. A nerad řadím. Myslím si, že skvěle. Právě mi vadí ty ostatní špatný řidiči. I do drive bikes, but not cars. Škoda.